Ahoj, jmenuji se Nicole a dneska vám budu vyprávět o jednom z prvních amerických sériových vrahů, o Henrym Howardovi Holmesovi. Ke sběru těchto informací se musela nakoukat hodně dokumentů a načíst hodně článků. Každopádně, jelikož už je to hodně starý případ, tak se spoustu informací lišilo. Ať už třeba časově, to znamená, kdy se Herman přejmenoval na Holmese, nebo třeba kolikrát byl zavřený, spoustu informací si ale taky přímo protiřečilo. To znamená, že já jsem se tohle video snažila koncipovat tak, že jsem vybrala informace víceméně z oficiálních novinových plátků, které v té době vyšly. Zároveň jsem ale přidala informace, které se jako kdyby nejvíce zhodovaly ve většině zdrojů a kterými nejvíc časově seděly z hlediska jeho života. Takže začneme něčím základním o Holmesovi. On teda skutečným jménem byl Herman Webster Madgett, pocházel z docela dobře finančně zajištěné rodiny a on dokonce pocházel z dalších 4 sourozenců. Jeho příběh začíná na základní škole, kdy právě začaly takové chutky v pitvání zvířat. On prováděl na zvířatech operace a dokonce, jelikož byl inteligentní žák, byl na základní škole hodně šikanovaný. Jednoho dne dokonce přišel do školy a jeho spolužáci ho donutili se dotknout kostry v kabinetě, která sloužila ke vzdělávání. Čekali, že Herman bude zděšený, ale spustilo to právě úplný opak. Hermanovi se to zalíbilo a o tom se mluví jako o zásadním momentě jeho života, který spustil tady ty všechny věci, které on v životě udělal. Roku 1878 se Herman oženil s ženou jménem Klára a o 2 roky později se jim narodil syn. Každopádně se Herman rozhodl, že i po narození syna chce jít dál studovat vysokou školu a vybral si medicínu. Co tam ale začal dělat, bylo to, že začal krást mrtvoly. Samozřejmě, že vysoká škola zdravotnická měla přístup k mrtvolám, protože je využívala ke vzdělávání, takže toho Henry musel využít. On, jak už jsem řekla, začal krást mrtvoly, založil na jejich jméno životní pojištění, kde se uvedl jako dědic té částky, když teda ten člověk zemře. Pojišťovny to nějak moc neřešili, takže když se našlo tělo, Henry samozřejmě získal všechny peníze. Takhle to udělal dokonce několikrát. Holmes se na konci studií rozhodl přestěhovat do Filadelfie. Tam se ale strašně rychle začaly šířit zvěsti o tom, že on byl vidět s mladým pohřešovaným chlapcem. Když teda policie začala řešit s Hermanem, co se stalo a vůbec kde ten chlapec je, Herman řekl, že se chlapec odstěhoval do Massachusetts, což bylo jeho rodné město. Policie neměla důvod víceméně Hermanovi nevěřit a tak ho nechala jít. Henry se ale radši rychle zbalil a v roce 1885 se přestěhoval do Chicaga, jelikož už po něm šly pojišťovny, protože přišli na ten podvod s životním pojištěním, tak se Herman přejmenoval na Henryho Howarda Holmese. Když už byl teda Henry v Chicagu, on zažádal roku 1887 o rozvod s Klárou, protože jí i syna opustil. Každopádně rozvod nebyl nikdy oficiálně dokončen, takže k rozvodu vlastně nedošlo. To ale Henry mu nevadilo a ještě ten týž rok si vzal ženu jménem Myrta Belknápová. Začal pracovat v lékárně, ale majitel té lékárny zanedlouho zemřel. Henry mu se teda podařilo manželku toho lékárníka donutit, aby mohl lékárnu odkoupit a manželka zanedlouho zmizela. Samozřejmě, že policie po ní pátrala, ale Henry řekl, že se odstěhovala do Kalifornie a tím to všechno skončilo. V roce 1889 Henry koupil parcelu naproti lékárny. Tam začal budovat takzvaný hrad. To znamená, měla to být třípatrová budova, v jejíž přízemí měly být obchody a další 2 patra měly být věnovaný bytovým jednotkám nebo hotelům. Podle toho, co jsem četla, tak ze začátku to byly bytové jednotky a až se světovou kolumbovskou výstavou on přeměnil bytové jednotky na hotel. Kromě ale věcí v normální budově se Holmes rozhodl přidat pár vychytávek. To znamená například, on přidal schodiště, které nemělo žádný východ, dveře šly otvírat jenom zvenku, některé okna byly zazděné, dokonce přidal do některých pokojů i plynovody. Ty plynovody sloužily k tomu, že on jediným otočením kohoutku mohl vpustit plyn do pokoje, tím pádem zabít člověka a vlastně by o tom nikdo nevěděl. Dokonce na každém patře byla skluzavka, která vedla do suterénu. To znamená, pokud Holmes někoho zabil,
hodil jeho tělo do skluzavky, to tělo se sklouzlo přímo do suterénu a skončilo tak v jeho laboratoři. Jak už jsem řekla, suterén byl koncipován jako laboratoř. A co třeba nesmělo chybět v Holmesově laboratoři, byly skřipce, dokonce tam měl krematorium s dvěma pecema nebo pitevní stoly. To znamená, vždycky, když mu s kluzavkou přistály oběti v jeho laboratoři, on si je položil na pitevní stůl a to, co dělal nejradši, bylo to, že zbavoval obětí masa. Kostra, která potom zbyla, sloužila na prodej. On je přeprodával do všech zdravotnických škol po státech. Některé oběti on dokonce zamykal v pokojích a než na ně přišla řada, byli zamčeny v pokojích až několik měsíců. Dokonce měl v hotelu i padací dveře a mezi patrama měl takový jako malý místnostky nebo malý bubliny, kam vložil člověka, zajeli za ním padací dveře a ten člověk tam prostě zůstal, dokud neumřel. Co pro něho bylo ale největší plus, bylo to, že nikdo víceméně nevěděl, jak je hotel koncipovaný, protože při stavbě té budovy on pořád propouštěl dělníky, to znamená, nikdo nepracoval na tom hotelu víc než týden. A on to ještě dělal tak, že za hotel nezaplatil ani korunu, protože vždycky, když někoho propustil, tak to dokázal svést na to, že je to vlastně jeho chyba, že on udělal nějakou chybu při stavbě, tím pádem mu vlastně nemusí platit. Co ale potřebuje každá budova s obchodama do začátku? No přece zaměstnance, že jo? A ty on zháněl tím, že dával inzeráty do novin. Zháněl většinou mladý ženy a jedinou podmínku pro přijetí bylo to, aby měli platné životní pojištění. On se totiž s těma zaměstnancama domluvil, že jim rád bude to životní pojištění platit, ale pouze v případě, že ho ty ženy nechají napsat jako dědice v případě jejich úmrtí. To znamená, že to vlastně z těch mladých žen dělalo úplně skvělý potenciální oběti. Tím, že si je tam dokonce i ubytovával, víceméně asi nebylo co řešit. V roce 1893 si Holmes našel milenku. Nebyla to ale jen tak ledajaká žena, byla to dokonce žena jeho zaměstnance, který pracoval ve zlatnictví úplně dole v jeho budově. Když samozřejmě Ned, tedy manžel Julie, přišel na její nevěru, tak ji okamžitě opustil a nechal ji u Holmese i s jejich dcerou Pearl. Ještě tentýž rok Holmes potkal ženu jménem Minnie Williamsová. Té řekl, že se jmenuje Harry Gordon a je to bohatý investor. On měl o Minnie zájem proto, protože zjistil, že ona má spoustu majetku v Texasu. Ještě tentýž rok byli zasnoubeni a to se samozřejmě nelíbilo Julie. Ten vztah vyeskaloval tak, že za chvíli byli zasnoubeni a to se samozřejmě nelíbilo Julie. Netrvalo dlouho a Julie i s dcerou Pearl zmizeli. Když teda potom při vyšetřování Henry mluvil o Julii, tak říkal, že ano, že ji zabil při pokusu o potrat. A že Pearl teda potom otrávil. Každopádně Henry potom na konci života hodně měnil výpovědi, takže se zmínil i o tom, že prostě Julii zabil, protože žárlila na Minnie a že už ho stejně nebavila. Minnie teda dokonce nějakou dobu v hotelu žila s Holmesem a dokonce se říká, že ona jako jedna z mála nejvíc věděla o Holmesových činech a dokonce se s ním na pár zabitích podílela. Ona sama měla zabít zaměstnankyni Ednu Van Tassel a dokonce měla zabít i svou vlastní sestru, kterou teda Holmes donutil k tomu, aby mu přepsala majetek. Doteď se mluví o tom, že budova vlastně nikdy nebyla reálně otevřená pro biznis, ale že sloužila jenom proto, aby Holmes nalákal k sobě co nejvíc obětí. K tomu mu strašně dopomohla světová kolumbuská výstava, která začínala nějak v květnu 1893 a končila v říjnu 1893 a Holmes dal do novin inzerát s tím, že rád ubytuje všechny turisty, kteří se chtějí té výstavy zúčastnit. Po konci té výstavy ale policistům zůstal dlouhý seznam pohřešovaných lidí. Z toho 50 lidí bylo ubytováno v Holmesově hotelu. Samozřejmě, že se brzo začalo mluvit o tom, že holka, která vyjde do hotelu, už nikdy nevyjde. A tak se Holmes radši sebral a roku 1894 přejel z Minnie do Denveru. Tam potkali další mladou slečnu, Georginu Yoke, která se teda ucházela o pozici v hotelu. Henry se představil pod cizím jménem s tím, že Minnie je jeho sestřenice. Zase netrvalo dlouho a Henry s Georginou byli sezdáni a Minnie jim dokonce šla za svědka. Potom spolu odjeli do Texasu, teda Georgině řekli, že jedou na pozemek Minnie a tam ukradli koně.
Holmes teda ty koně potom prodal do St. Louis a nahrabal si na tom velikou částku peněz. Když se potom ti tři vrátili zpátky do Chicaga, tak Minnie vlastně při příjezdu byla viděna naposledy. V roku 1894 byl Holmes uvězněn za krádež koní a byl uvězněn do Bostonu. V celé se potkal s chlápkem jménem Hatchpet a tomu se strašně vychloubal, že ho policie zavřela za to, že ukradl koně a přitom vůbec neví, co se děje doma v Chicagu. A Hatchpetovi řekl o svým dalším plánu. On chtěl vlastně na sebe uzavřít životní pojištění, nafingovat svou vlastní smrt a potom zhrábnout peníze. Hatchpeta se zeptal, jestli nezná dobrýho právníka a že mu za dobrý tip dá $500. Když ho Georgina vlastně potom dostala z vězení, Holmesův plán selhal, protože pojišťovnám se celý plán jaksi nezdál, prokoukli to. Prostě to nedopadlo. Takže se Holmes setkal se svým kamarádem Benjaminem Pitzlem a domluvili se na úplně stejným plánu. Akorát se domluvili na tom, že tentokrát nafingují smrt Benjamina. S tím, že teda Benjamin měl mít o trošku nižší životní pojištění, jenom $10,000, ale pořád je to lepší než nic. Takže všechno šlo podle plánu, ale to by si Holmes nesměl všechno na poslední chvíli rozmyslet. A místo toho, aby zabili někoho podobného Benjaminovi a nastražili ho místo Benjamina, zabil Benjamina samotného. Benjaminově manželce Carrie řekli, že se její manžel schovává v New Yorku a že teda za ním pojedou. To znamená, Holmes vzal Benjaminovu manželku Carrie, Georginu a ještě 3 děti Benjamina a Carrie a cestovali po státech. Vypadalo to, že s nima pomalu hraje šachy, protože cestovali pořád tam a zpátky a vůbec nedávalo smysl to, kam jedou. Každopádně všichni 3 byli naposledy vidět v Indianapolis a Holmes tam řekl Kerry, že se rozdělí. Kerry poslal na východ a Holmes s Georginou a s 3 dětma jezdili dál po státech. Nutno říct, že Kerry už svoje děti nikdy neviděla, protože je Holmes všechny zabil a postupně zahrabal v různých domech, který si pronajímal. A pamatujete si ještě na Hatchpeta, který seděl s Holmesem v cele a který vlastně dostal slíbeno $500 za tip na právníka? Ten těch $500 původně nedostal. Nebo četla jsem ještě z nějakých zdrojů, že je měl dostat, ale Holmes si ty peníze potom měl vzít nazpátek s tím, že je radši investuje někam jinam. Hatchpet se teda naštval a všechno o plánu Holmes řekl policii. Ta Holmes se roku 1894 v Bostonu chytla a začala ho vyslýchat. Holmes samozřejmě nic nechtěl říct, ale když se dozvěděl, že je na něho vypsaný i zatýkač v Texasu, tak se radši rozhodl, že bude uvězněný v Bostonu než v Texasu. A tak policii všechno řekl. Neřekl policii jenom to o podvodech s životním pojištěním, ale taky o tom, co prováděl v hradě. A když policie přišla prozkoumat teda ten hotel, tak se nestačili divit. Po celém hotelu našli tolik znetvořených a rozpitvaných lidí, že už nebyli schopni ani určit identitu obětí. Třeba například našli i dřevěné krabice, které byly plné kostí a po prozkoumání krematoria dokonce našli hodinky, které měly patřit Minnie Williamsové. Kromě těch hodinek našli dokonce i ostatky dětí ve věkové kategorii od 6 do 8 let. Když byl Holmes uvězněn, tak mu dokonce novinový plátek nabídl $7,500 za interview. Holmes teda kývl, ale v interview řekl tak protichůdný věci, že vlastně na konci ty informace, co řekl, vůbec nedávaly smysl. V říjnu roku 1894 byl Holmes vystaven 6-dennímu soudu, kdy byl shledán vinným z 27 vražd v Torontu, Indianapolis a v Chicagu, z 6 pokusů o vraždu a byl mu teda udělen trest smrti. Před smrtí měl Holmes ještě takovou zvláštní žádost, a to, aby byl pohřben přesně 10 stop pod zem a zároveň, aby ta jeho rakev s tělem byla obalená v cementu, protože se bál toho, že ho bude chtít někdo vyhrabat a pitvat. 7. května roku 1896 byl Holmes pověšen. Říká se ale, že všechny ty zvěrstva, který páchal, se mu vymstily, protože se mu nezlomil vaz hned, ale trvalo zhruba 15 až 20 minut, dokud ho mohli oficiálně prohlásit za mrtvého. Hotel byl vypálen do základu. Mluví se o tom, že to byl buď nějaký komplic Holmese, který nechtěl, aby policie přišla na další zvěrstva, který Holmes dělal v hotelu, nebo to byl někdo z pozůstalých, který prostě Holmes nenáviděl natolik, že chtěl to místo zapálit.
Teď na místě toho bývalého hotelu stojí pošta. Každopádně tu mám něco pro milovníky nadpřirozena, protože se doteď mluví o tom, že pracovníci pošty slyší divné zvuky, dokonce se tomu místu vyhýbají zvířata. To znamená, když jde někdo kolem pošty, tak psi štěkají na něco, co tam ve skutečnosti není, a dokonce svoje pádničky táhnou na druhou stranu ulice. Tak to bude asi všechno, já budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, popřípadě mi dáte tip na další případ, který byste rádi slyšeli. Mějte se krásně, ahoj!